Herec Ivan Vyskočil, vítáme vás v Rádiu Impuls, dobré odpoledne. Dobrý den, zdravím všechny posluchače i vás tady ve studiu. Jak jste vešel, tak mě zaujala jedna věc a řekl jsem si, vy budete muset být velice zábavný člověk. No, tak to jste hodil laťku vysoko, tak já ji zase sundám. Mimochodem, když se baví děvčata obě dvě ve studiu, celých pět minut, co jste vešel do studia a co jste tady seděl, tak to už je znamení, že jste na ně udělal dojem. Je to tak, já to potvrzuju. Jo, no vy na mě taky. Situace v Česku je mimořádná, konec konců víme proč. Měříte si teplotu někdy, Ivane? No, víte co, neměřím si teplotu. To já zase na sobě poznám, kdybych měl horečku. Byl jste v Itálii někdy poslední dobu? Ne, nebyl, seděl jsem doma na prdeli, na zadku. To, co se děje kolem nás kvůli koronaviru, že se nehrají představení, to asi divadelníka hodně poznamená. Jak se na to díváte vy? No, já se na to dívám tak, že prostě je to nutný. To se nedá nic dělat, je to takový, ono v každý naší smlouvě máme, za co odpovídá herec, za co odpovídá producent, a pak je tam vždycky takový dodatek, za co neodpovídá nikdo, a to je takzvaná vyšší moc. No a tohle je vyšší moc, no s tím se nedá nic dělat. A jak je to s honorářem? Třeba když se bavíme s muzikanty, kteří měli před sobou turné, a teď najednou jsou pokráceni nejenom o kontakt s publikem, ale taky o ten honorář. Ne? No, ono je to prostě riziko podnikání. Když dojde vyšší moc, tak vám nikdo nic nedá. Když já budu mít jako slíbeno za film za 80 tisíc, který teda jsem ještě nikdy nedostal, a přijde povodeň, tak mě řeknou naschledanou a já řeknu, kde je mých 80 tisíc, a mě řeknu, bohužel, pane, máte to tam v té smlouvě, že se nedá nic dělat. No, nedá se nic dělat. Podívejte se, v lékařům se taky neplatí, když jim nenapadne sníh. To se nedá nic dělat. A vy jako herec na volné noze, pokud to tedy stále platí, tak se přece musíte hodně otáčet? Já už jsem důchodec. Důchodec? Ano, já už jsem důchodec. Taková jistota, no, vyvolalo to vážně, třeba kolega Jan Hrušínský označil zrušení akcí za útok proti divadlu na Jezerce, dokonce režisér Jan Řebejk se ozval. No, já jsem teda na tyhle dva koukal, Honza Hrušínský je můj kamarád, my jsme spolu prožili strašně moc, takže já nemůžu, on má úplně jiný názory než já, ale Honzíku, že by si pan premiér objednal koronavirus jenom kvůli tomu, aby zrušil tvoje divadlo, to je strašná blbost. To je strašná pitomost. Mluvilo se tady i o útoku na Českou televizi, to byl režisér Jan Hřebejk. Když se takhle s kolegy potkáte a máte různé názory na situaci, dokážete to uklidnit, nebo to končí někdy hádkou? Víte, to je zvláštní, že kolegové různě píšou, ale když se setkáme, tak ono přece jenom tet a tet se špatně některé věci říkají. Takže mě nikdy nikdo nic neřekl. To je fajn, ať komunita drží pohromadě. Nezlobte se, že to tady vytáhnu, ale jak jste říkal o tom, že na téhle radici jsem se ještě neženil. Kde se tak obvykle ženíváte? No, již jsem několik radnic teda poznal. Třeba jednu v Žamberku, pak na Praze 7, to byly ještě takový dřevěný baráčky, na Žižkově samozřejmě. A na Žižkově, ta je moc hezká, protože tam je na Žižkově byl teda v průčelí byl obraz Bitva na Vítkově. Jo, jo, jo. A kvůli tomu jsem se tam, když můj bratr, když teda padnul po 90. roce a mohl se vrátit ze Švýcarska z emigrace, tak a on je takový strašně nesmělý a povídám, hele, jde tam svatba, chceš vidět Bitvu na Vítkově? A říkal, no to bych strašně rád viděl ten obraz. Jsem říkal, tak pojdeme mezi svatebčany, jak jsme se zařadili mezi ty svatebčany a ty na nás tak jako koukali, jenomže z ženicha si mysleli, že jsme od nevěsty a od nevěsty si mysleli, že jsme od ženicha, takže jsme se tam přifařili, sedli jsme si, celý jsme si to vyslechli, prohlíželi jsme si Bitvu na Vítkově. Já jsem říkal, no a teď můžeme jít ještě na hostinu. A Jirka říkal, to už by byla moc velká drzost. On je jako nesmělý, on je pan inženýr. Aby posluchači rozuměli, Ivan Vyskočil říkal, že točil teď na jedné z radnic, říkal, tak tady jsem se ještě neženil. Dalo by se z toho vyčíst, že se budete ženit po čtvrté, po páté? To bych se ženil po pátý, ale zatím teda se na to nechystám. A přítelkyně netlačí? Já myslím, že tu čeká už obřad jenom ten smuteční. Kdo jí to takhle řek? No, tak já to tak říkám často. No. Součást vašeho humoru, o kterém jsme mluvili. Co teď točíte, kromě třeba televizního seriálu Ulice? Já nic. Já jenom Ulici točím a teď jsem měl hrát zase na Broadwayi. A zároveň teda s třema mušketýrama Angelikou je do Brna, no ale asi tam nepojedu.
Takže říkám, každýho z nás to postihne, taky o něco přijdu, no ale já si myslím, že to je dobře, že se to zavřelo, protože lepší, aby jsme o něco přišli, než aby jsme uklízeli černé pytle s mrtvolama. Ano, máte pravdu. Tohle se povídá s naším hostem, hercem Ivanem Vyskočilem. Už jsme tady mimo mikrofony stačili zazpomínat na legendární film Mladý muž a bílá velryba nebo Perličky na dně, pobídkovou sérii slavných novovlných režisérů. Dovolte mi, abych přece zmínil úplně jinou roli z úplně jiného spektra, ale jsem přesvědčen, že posluchačská základna bude přesně vědět. Jirka Sikita. S tím jsem si opravdu to jste si vytrpěl, co? A víte co, to je krásný, ale že ono někdy i odborníci si pletou jaksi roli filmovou s vaší osobou, jo? Takže třeba vám vyčítají, že jste hrál komunistu, já na to odpovídám, no jo, ale já jsem v zápětí hrál gestapáka a taky s tím nemám nic společného. Tak a to teda tamto lidi vzali tak, že já jsem jako tu Janu odved tomu Palizovi a lidi byli tak pohoršený, že na mě plivali a říkali Palizovi zdar, Sikitovi zmar. To je seriál Velké sedlo, pro ty, kteří viděli, ano, tuší. Ano. Ještě do dneška se vám to stane, že na vás někdo zavolá? Ne, do dneška, víte, co se mi do dneška hodně vrací? Jakmile se hraje parta hits, tak na mě volají Kamila. Tak to jo. Ale z toho Velkého sedla přece tady vedle ta rozkošná dáma, která teda vedle mě sedí spíš slečna, že jo? Ano, tak dobře víte, že ten chlap za to nemůže. Buď vy si vyberete chlapa a ten chlap prostě poběží tak, jak vy na něj zavrtíte. No, já vám to odkývám takhle, no, ale... Je to prostě pravda. Ale Ivane, takže... vy jste se tam potápil dokonce. Ano, já jsem se tam potápil a víte proč? Protože to bylo ještě v době, kdy pan Dietl žil, on už pak zemřel během toho natáčení a to bylo takový, ono se pracovalo nějak jinak, to se mnou pan Dietl sešel a říkal, podívejte se, co říkáte ty roli a chcete to hrát? Já jsem říkal, no jo, mně se to líbí, ale já jsem byl ještě takový akční v té době, já jsem říkal, a co teda, kdybych kolem té přehrady jezdil na koni? A říkal, no ne, to by se tam nehodilo, to by tak mohl ten Paliza. Já jsem říkal, a je tam hodně vody, já bych se tam potápěl. A on říkal, to nikdo neumí. Já jsem říkal, já to umím. Protože já jsem se dostal k polským potápěčům, který mě to naučili, protože tehdy se jako ještě nejezdilo ven, že si člověk zaplatil kurz, že jo, a potápěl se. Já jsem byl opravdu výjimka, no a tak jsem se tam potápěl a myslím si, že to ten seriál jako oživilo. Herec Ivan Vyskočil, dovolte mi, Ivan Ebert, alespoň na chviličku otevřel takovou pandořinu skřínku. Je tady taková televizní série, velice populární pořad, který se jmenoval Riskuj, vy jste ho moderoval. Ano. A na základě toho jste se stal terčem mnoha parodií. Jak to snášíte? Já jsem nějaký viděl a to se mně líbí, no to je... Třeba přece... Petr Štrtníček. No ano, ano, to je přece úžasný, když vás parodujou, tak to znamená, že si vás všimli. Ano, že jste úspěšný. To je dobře. A taky se o vás různě píše, různé takové weby, občas se do vás opřou, jste dostal vyznamenání od pana prezidenta. No tak to je přece normální, jak si v českých krajích se úspěch neodpouští. Jednu roli ještě musím do toho vtáhnout, už to nepatří úplně do té pandořiny skřínky, snad jenom v souvislosti s tím Petrem Štvrtníčkem do České sody, kde si ukázku z toho vypůjčil, a to je Létající Čestmír. Tam jste byl ten kladný hrdina, myslím, že celý národ vás z té doby miluje. Je Létající Čestmír, copak to, já si myslím, že spíš možná mě začali si tak všímat, když jsem hrál Losnu v Rychlých šípech. No to je no, taky pravda. No. Je pravda, ale Létajícím Čestmírovi to bylo hezký, co jsem začínal chodit s Andrlovou a byly to ty nejhezčí zážitky, tedy s Andrlovou, jo, pak jsem ještě měl spoustu dalších hezkých zážitků. Ivana Andrlova byla vaše první žena? Třetí. Třetí žena? Ano, třetí. Vidíte, ono to letí, jo? Ono to letí, no. Jak jsme se tady bavili o těch manželstvích, plyne z toho nějaké poučení? Vždycky jste se rozcházeli v dobrém? Prosím vás, jak se lidi rozcházejí v dobrém a říkají to, tak je to naprostá pitomost. Není to tak. Jo. Nikdy to tak není. Vždycky to jednoho bolí víc a jednoho míň, ale určitě to bolí oba, protože se jim to nepovedlo. A dneska s odstupem času hrany jsou obroušeny? Jo, žež to víte, že jo. Teď moje dcera, co mám s Andrlovou, má dvouletý dítě a od té doby, co se stala Andrlová babičkou, doufám, že mě nezabije. Ona se mnou strašně dlouho nemluvila, no, ale tak už se mnou dokonce i mluví. Ale víte co, ať je to jakkoliv, je to výborná herečka, je
strašně líto, že jí málo obsadilo. Vy jste tak koketoval s politikou, šel byste do toho někdy? Ale no tak, víte co, podle toho já nevím, asi možná, že jo, ale já už si myslím, že už na to jsem starý. A proč si to myslíte? No, protože jsem starý. Tak máme i starší politiky. Jo, no taky. Ale jo, no tak jako možná, že jo, kdybych měl pocit, že tam něco dobrýho můžu udělat, tak bych třeba i do toho šel. Nějaký herecký kolega, se kterým vás dělí veliké přátelství, největší ze všech? No, já mám svoje kolegy celkem rád, ale úplně největší přátelství mě vlastně dělí s lidma, kteří nejsou úplně herci. A kdybyste přece jenom v tom hereckém světě měl někoho vybrat, promiňte, že vás do toho tlačím. Zajímá nás to, protože to zajímá našeho posluchače na SMS bráně. Víte, co to je takový rychlý, že jako si člověk teďko nevzpomene, ale v podstatě třeba jsem strašně kamarádil s Martinou Hudečkovou. Moje bývalá žena Anderlová byla nejenom moje žena, milenka, ale taky strašná kamarádka. Ona měla úžasný smysl pro humor. Ona byla taková ta šlákferty, která uměla ten prostě tu větu tam hodit. Někteří byli takový hodně intimní, ale vždycky se člověk zasmál. Musím říct, že naše dcera to má po ní. Ta má teda taky tu hubu proříznutou. Váš nejoblíbenější český a vedle toho i zahraniční film, další otázka našich posluchačů. Já mám strašně rád film Smrt si říká Engelchen s Honzou Kačerem a to byl dělali Kadar Klos, že jo, režii. To je moc hezký film a je to takový film, který mě bere za srdce. No a z těch zahraničních to jsou pořád nový filmy a krásný filmy. Naposledy jsem viděl strašně nádherný americký film, který se jmenuje Wind River, čili Větrná řeka. O čem to je? Je to o tom, jak najdou mrtvou indiánku, která musela běžet asi tak 10 kilometrů ve sněhu a je tam ta krásná krajina zasněžená, prostě ty hory americký a je k tomu takový příběh a je to skutečně podle skutečné události, protože oni nějak nedělali statistiky, která indiánka se ztratí a která indiánka se nestratí a je do toho opravdu takový příběh velice taky akční, ale ne takový typ. Takové ty kraviny a prostě někdo v letu skočí a ještě v letu střílí. Ne, je to velmi reálný a moc hezký film. Já vám vyskočil ve vysílání Rádia Impulsu už jenom poslední otázka. Mimochodem nejvíc dotazů přišlo na seriál Velké sedlo, o kterém jsme mluvili, a taky na seriál Ulice. Ale já se přiznám, že nejsem tak dobrým divákem toho seriálu, abych mohl porozumět té otázce. Jindra od Olomouce ji poslal. Jestli si tykáte z herci z Ulice? No tak samozřejmě, že s těma, co přijdu do styku, si tykám a s těma, co úplně nepřijdu do styku, tak to jsou většinou ještě moji kolegové ze školy, Jarka Obermajerová, Sislová, tak s těma si samozřejmě taky tykám, Rudla Hrušínský a tak, no to protože jsme kolegové, že jo. A vždycky jsme se někde potkali na nějaký práci. No nám, Ivane, velikou ctí, že jste přišel, moc vám děkujeme. Děkujem. Spousta energie a velmi příjemná atmosféra tady u nás ve studiu. Za nás dva, bez dva. Ale já vám taky děkuju za pozvání a samozřejmě zdravím všechny posluchače Rádia Impuls. Mimochodem, já to taky často poslouchám v autě.